Brawl Stars. Skoro jako by to mělo na mém kanále být sprostý slovo i přesto, že to je hra, který vděčím úplně za všechno. Poznání úžasných lidí, vybudování a následný ztracení komunity. Miliony a miliony views na YouTube a dodnes nekončící komentáře a zprávy do Directu o tom, že byste chtěli další video. A já jsem si řekl dneska 29. dubna ve 2 hodiny ráno, OK, let's go, dneska je ten den, teďka je ta chvíle, pojď a vrhni na mě ten Brawl Stars, ukaž mi, co v sobě máš. Jste ready? Já totiž ne. A proto si tam dáme intro. Už se mi to nezapíná po 4 měsících. Naposledy jsem to určitě zapl, když jsem točil poslední video, což je 4-5 měsíců zpátky, to jsem se koukal. Máme tady Season 8 Rewards. Je actually dost možný, že Season 8 je season, která byla fakt těch x měsíců zpátky. Já totiž nevím, co je Season 8. A ani nevím, jaká season je teďka. A nechci to radši vědět, ale tohle je přímý důkaz toho, jak dlouho jsem v téhle hře nebyl. Ona je ve hře fakt Season 11, což znamená, že jsem tady přes 3 seasons nebyl vůbec. To je hrozná ostuda. Kolik se asi teďka ve hře nachází brawlerů? Čistě jenom takový fun fact, když jsem točil video z Brawl Stars, svoje první jako představení, první pohled na hru Brawl Stars, tak se jich tam tuším nacházelo 22. Wow, 55 brawlerů! A to, že jsem mýval Power 9 a že jsem si myslel, jaký jsem frajer, že to byl konec všeho, je už dávno minulostí, protože teďka nejenom, že jsou tady gadgety a star powerky, máme tady vlastně i gíry. Ty už jsem asi viděl, tuším, že ty už jsem i nějaký, možná jsem už i nějaký gír kolektnul. Každopádně chybí mi 9 postav. Je tady třeba Grom, Damage Dealer. V životě jsem tohohle borce neviděl. Kámo, já vůbec nevím, co děláš. OK, tohle je teda Thrower. Zatím mi připomíná Dynamika. Zkusíme Outinu. Jo, tohle je regulárně další Dynamike, akorát že s tím, že tam samozřejmě je ještě ten splash následný po tom jeho útoku, že jo. Takže máte mnohem větší šanci, že něco zasáhnete a předpokládám, že na to taky doplatí o něco menší damage. Ember si představovat nemusíme. Maxi myslím, že už jsem viděl. No jo, na to už jsem koukal, to je ten brutální Transformer. Si Optimum Pride! Fucking inang yan, Optimum Pride! Kolonela známe, Baze známe, Ashem si teďka nejsem jistý s tím koštětem v ruce, já se pro jistotu jenom podívám. OK, borec prostě uklízí Lola. Lolu bych měl taky actually znát. Tu bych měl znát, protože jsem v prosinci, tuším, že to byl prosinec roku 2021, komentoval mistrovství České republiky v Brawl Stars, který se konal v Brně tímto. Zdravím všechny, co jste se tam účastnili, byl to super event. Tak budu mít na salámu přesně, jak jsi říkal, takhle bych přišel na tu večer. A byl bych úplně v klidu. Vůbec bych se nevál. No ale tohle to už muselo... Mistr šampion Inside Games jsou vašimi mistry! Tam jsem Lolu viděl, tam jsem se s ní taky tak nějak jako oficiálně seznámil. Lola je hustá s tím svým klonem, Lola je hustá. A teďka dvě postavy, kterýma jsem si na 1000000% jistý, že jsem je v životě neviděl. A to je Funk, Damage Dealer, Chromatic Brawler, takže předpokládám, že sezónní postavička. Ten borec je asi milý brawler, OK, takže něco jako Edgar a Primo, zatím to vypadá, přemýšlím, čím je jako speciální, ten bude mít nějakou brutální útinu. Pojďme to zkusit tady na tu družinu. OK, a hitne až 4 targety. To by mě docela zajímalo, jestli by hitnul všechny 4 targety, nezávisle na tom, jak daleko jsou od sebe. Samozřejmě tam musí být nějaký limit. Brácho, asi bych si radši piknul Prima. Nebo bych si vzal toho Edgara, kámo. Nevím, co si o něm myslet, každopádně určitě mi o Fangovi napište do komentářů, co si o něm myslíte vy, případně jestli je to třeba váš nejoblíbenější brawler, možná to tak někdo mít budete. Potom je tady Eve, což jsem absolutně nepochopil tuhle animaci. Evičko, chci si zkusit, jsem s tebe úplně odvařený. Takže jí projektily teda vypadají takhle, OK. Co dělá tvoje ulti, na mi vysvětli? Vyskočí z toho kokonu? Ne, OK, ona tam něco fakt jako vyhodila. Sorry, ale tohle je nejdivnější ulti, na jakou jsem v životě viděl. To je něco tak strašně divného. Ona prostě vyprdne nějaký cosi, to cosi tam sedí třeba 5-6 vteřin, pak to vyprdne další 3 cosi a ty 3 cosi infikují nejbližší věc, kterou vidějí kolem sebe. Já tomu trošku přestávám rozumět. Pojďme se podívat dolů, tam je ještě jedna brawlerka. A to je Janet, která přijde až v season 12, takže je to prostě nějaký tease ze strany Supercellu, aby jsme se měli na co těšit v nový season. Tak tohle je brutální. Oh, on má brutální range, jakmile nemíříš, ale jakmile chceš trefit něco, co je trošku dál od tebe, tak se to zúží. To je úžasný. Tohle je actually jedna z nejlepších mechanik, který jsem v Brawl Stars viděl. To se mi strašně líbí. Ale její ultinu nechápu, takže já ji nechci wastenout, takže já se stoupnu tady k borečkovi, nazdar. Pane bože, Janet, ty seš úžasná! Já si tě regulárně vezmu za ženu, ty seš úžasná brolerka. Borka vyletí, shazuje pod sebe rakety a prostě letí a já mám pocit, že co je těch pár vteřin ve vzduchu, tak je actually nesmrtelná, ne?
To je nejzábavnější mechanika, kterou jsem v Brawl Stars viděl, a to jak u klasických útoků, tak i ultina. Za mě je prostě Janet úplně neuvěřitelná. Představ si to, hele, jo. Seš prostě na tom bojišti, seš na té battle mapě s těma felákama tvýma, jo. Jdete si a najednou nad váma prostě proletí Janet, která vás sezobe jako svůj snídaní. Teď když nad tím ale přemýšlím, taky bych si něčeho zobral. Co to je za hudbu? Tyhle produkty jsou totiž něco, co bych vám strašně rád představil. Třeba jako tyhle tyčinky. Hezký obal, dobře chutnají, čokoláda, vanilka. Taky jsou bez lepku, obsahují velké množství vlákniny, je tam obsažená ginkgo biloba. Dík za doplnění. Nebo třeba tyhle pilulky, protože tohle nejsou pilulky, které by jen tak běžně zobala tvoje baby. Ono by to s ní taky nemuselo úplně dopadnout dobře. Ty mají zase vysoký obsah vitamínu B, je tam taky ještě zelený čaj, matcha, nějaký další bylinky. A ty seš jako kdo? A potom finálně tyhle ty panáčky. Shoty Play vyvinutý pro nejrychlejší reakce pro ty nejpřísnější gamery. Musím to furt číst? Hlavně už zmizni. No a potom poslední Shoty Pauza pro lidi, kteří chtějí hodit nohy na stůl anebo si dopřát kvalitní spánek. Takový moje osobní doporučení, tyhle ty dva produkty si nepleťte. Ty už teda teďka víš, jak být rychle jako Jaguar a bystrý jako liška, no a my se jdeme pokojně vrátit do dnešního videa. Počkej, ještě se podívej na tenhle ten odkaz, který tě zavede na oficiální stránky Jaguar Foxu, kde za použití promokódu OG15 můžeš získat 15% slevu na tvůj nákup. Díky za tuhle postavičku, protože ta mi udělala hroznou radost, to je neskutečná paráda. Čubu, máme klasické oferky, to mě vůbec nepřekvapuje. Severme tady hlen všechny eventy, schválně si tady nějaký nový event, Mapmaker, Power League Special eventy, jasněčka. Bot drop? Co je prosím tebe bot drop? Počkej, já si musím vzít nějaký svůj konfipik, já si vezmu nějakýho brawlera, se kterým se mi actually vždycky dobře hrálo. Vy to víte, teď podívejte se na ten skin, Crow je prostě moje láska. A jestli je tady event bot drop, který jsem v životě neviděl, tak do toho modu prostě nemůžu vkročit s nikým jiným než s Crowem, přátelé. By the way, budeme předstírat, že se vůbec nic nestalo, že tohle je pravidelný upload na mém kanále. Jo takhle, aha, já jsem právě byl do dropu. To je ten bot drop, jo, tam se dropnul bot. Mám ready shield, Brock o mě očividně neví, tak já ho vypnu, jeho ultina neudělala téměř nic. Event je docela zajímavý s tím, že vy vlastně sbíráte šrouby za ty boty z těch bot dropů. To je docela dobrý event, to je super nápad, to se mi líbí. Určitě budu chtít tohle, určitě, já jsem mu tam letěl přímo po ten meteorit a vůbec nevím, co jsem v tu chvíli čekal. To byl klasický stojí kvěčkovej move, ten, kdo se předpokládám dostane jako první k osmi, tak nechoď tam, Honzo, nechoď tam, tak ten vyhraje a pokud by to byla remíza, tak by to samozřejmě ukončil čas, na který máme ještě minutu 47 vteřin. Ne, pusto. Vezmu si radši štít, nebude stačit. Přátelé, tady se o něj furt bojuje, dej mi ho. No a teďka už tady budeme bojovat o poslední šroub, který tady sebral náš borec. To je ta nová brawlerka, já jsem to actually nemohl poznat. Každopádně bot drop jsme vyhráli a já si myslím, že jsem si tam docela jako zasloužil pár hezkýma killama. Nevím, co by to bylo za Brawl Stars video bez klasického pořádného showdownu, jelikož je tohle to regulární upload, tak jak jste na mém kanále zvyklí. Teďka totiž videa vycházejí 3x denně. Pokračujeme v showdown eventu. Víš, tady bude mnou Kevo, Nita, jo pojď, on sem půjde, určitě sem půjde. Já jsem myslel, že tam na mě úplně vběhne, že mě vůbec nebude šetřit, každopádně já popuju štít, ona možná chcípne na ten flame, yes! Nita to nepřežila, což znamená, já mám teďka volný střed, alespoň se ten střed tak tváří. Mezi tím tady přiběhla Penny, tak já se postarám a zajistím si svůj pátý power cube. Zbývají poslední dva broleři spolu tady se mnou. Tady půjde vodost, přátel. Tady půjde vodost a už jsem si skoro jistý, že se já utkám s Penny. Dole ještě běhá na něj, jestli jsem správně viděl. Penny pokládá turetu, která mě tady hodně obtěžuje. 7500 HP je strašně moc. Radši postaral, zapínám a můj shield mě nepodržel. Já jsem nestihl zmáčnout super abilitku, což znamená, že mi to umístilo na třetí místo. Což třetí místo je v pohodě. Třetí místo je určitě v pohodě, ale já se chci v dnešním videu dostat na první místo a do té doby to prostě nevypnu. OK, 7 zbývajících lidí. Já jsem si tady sebral 3 power cuby. Střed se chviličku tvářil vorně, Ember se na mě blíží, ale jako brutálním způsobem. Já jsem nevěděl, že je Ember tak silná, pane. Docela v pohodě spawn, až na tohle Daryla, který se tváří, že sem každou chviličku běhne. Stále tady se mnou běhá dalších 7 brawlerů, což je docela jako raketa. To je Stu? To byl Stu. Pode mnou běhá 8-bit. Připadám se jak nějakým kvízu, jo. Tady nade mnou, ale někdo byl, já to vím. Tady prostě někdo byl. Jo, já jsem věděl, že tam byl. Tentokrát to stihnu. Tentokrát jsem stihl ultinu.
a stihl jsem taky gadget. A to mě zachránilo život před tímhle s tím nechutným dedelem, který mě pronásledoval od samého začátku. Prosím, ať tady není kdo. Jo, fakt tam je! Tam je ten A-bit z toho začátku! Pokládá tu retu! Hej! Ah! Tu je mě šílená nostalgie, protože přesně tohle se mi dělo i pár let zpátky v těch Brawl Stars videích. To je prostě, tady se vůbec nic nezměnilo. OK, máme velice v pořádku spawn. Už jsem stihl zblaznout dvě čestky, takže mám dva porukuby. To je Gale? Jmenuje se Gale? Fakt si připadám jak nějakým Brawl Stars kvízu, kde se snažím uhádnout názvy všech postav, protože je to docela brutální. Tagnul jsem si ho znova? Ne. Já to dodžnu, teď to zkusí znova, já to opět dodžnu. Tohle jsem fakt nečekal, sorry! To jsem tak Jenom abyste si nemysleli, já se fakt snažím, já fakt chci hitnout první místo, ale mě to prostě nejde. Má Reddy super ability. OK, samozřejmě, že to na mě teďka zkusí. Já jsem ji ale vypnul dřív, svini, tady máš. To je Jackie? Já vím, že čekáš. A máš to, tupče, a máš to, vylez. Mám tam skočit taky, nebo tam? Jo, tady se stane brutální bitva, já tam jdu. Ne, oni nebojujou! Ale já jsem to vybojoval. Ještě furt mám ready and gadget, bývají tři další lidi tady spolu se mnou. Nahoře by já Surge. OK, Surge vypadá docela jako, že už má nějaký levlíky nazbíraný. Nechci kempit, ale já z toho Surge mám hrozný strach. OK, týpek skáče. Zničil Daryla. Má plný hub. Ne, já jsem myslel, že bude úplně zničený. Jsme tady ještě jedno, Jackie. Já asi odletím pryč super abilickou, já tak vidím. Jo, já letím pryč, za Jackie, klasicky, počkej, oni se fakt perou, oni mi na to skočili, jo, to se přiblíží, já vypnu buď štít, super abilitka, yes, máš to, přátelé, tohle to je z dnešního videa z Brawl Stars úplně všechno, já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali po takové době, doufám, že se vám video líbilo, že jste chytli nějakou nostalgickou vlnku, doufám, že ukápla nějaká nostalgická slzička, já je teďka půjdu všechny utřít. Moc krát vám děkuju, že jste se koukali. Podívejte se prosím ještě na můj Instagram. Kopněte mi like pod tohle video, pokud chcete víc takovýchhle nostalgických videí z Brawl Stars. Určitě mi přihlášte odběr, já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se moc hezky a ahoj.